Tady mám trsátka. Počkej, já to mám hrozně... Neostrý? Ne, no trsátka tam mám v detailu, no a no. Tam se dá zoomovat s tím nějak, nevím. Tady mám takový zajímavosti. Počkej, to hrozně seš na mě rychlej. Máš to nějaký zoom kurník nebo co? No tak ty jsou krásný, tak kdybys mohl ty jednotliviny nějak o nich něco říct. Tohle je celuloidový, ještě počkej, tady... nemůžeš tak rychle, to mě uniká, no. Celuloidový, no. Ještě stotáče. Hele, už to na ní ostří, no. Zastřížený. A proč je zastřížený? Protože jsem ohrál špičku úplně do kulata, chtěl jsem mít trošku špičatý. Jo, no. Tady to je od Kubíka Báta z palisandru. Počkej, ono si to zavostří. No krásný, to je. To je tlustý a s takovou prohlubní, aby se líp drželo. A to je na basu takový, vy. No. Tady bylo ještě někde. To kamenný, no, ukáž to od Honzy, co dělal Honza. Je, tohle, už nesou. Tohle dělal můj bratr, to je z nějaké hrozně tvrdé desky, no, plastové na basu. No to je perfektní, to by bylo dobrý třeba možná i na snowboard tady tohleto. No. Pak jsou to ještě takové kapky, to si taky dělal brácha, ty jsou z trošku tenčího matroše. Jo. A ukaž to kamenný a řekni nám o něm něco. Tady je to kamenný trsátko. Tady je to kamenný trsátko, to jsem dostal jako pozornost, když jsem si koupil efekt, co mám ten kvakin, co mám v kufříku. Tak mi k tomu přibalili na vyzkoušení nějaký mramorový trsátko nebo zoom. A proč to nezoomuje, kurník, jak to zoomuje? Nehraje se s tím špatně, ale má to takový ostrý zvuk. Má, no. Hele, já už to umím zoomovat, už to umím, už to, tam jsem se naučila brzo, že jo? Ale to je moje nejpoužívanější trsátko. Dunlop 60, klasika. Mám tady ještě George Dennis 60. Antoníne, to je krása, prostě, to je krásná sbírka. A teď? Z Brusunově zakoupené. No to je krásný. Já teďka hraju. Vidíte, že to berete vážně. Počkej, ukáž Jarouškovo ještě. Trojka Dunlop, trojka, to málo kdo používá. Trojka Dunlop. A tady mě teta dovezla z Ameriky. Ježíš, já cukám. Trsátka Hard Rock Café. Ty jsou na mě moc tenký, tak je mám spíš tak jako příležitostně. Kdyby jo, se, kdyby někdo třeba, kdyby někdo nebo... Oni jsou spíš tak jako na akustiku nebo to. Tady bylo, to bylo, no to takový, ještě nějaká zajímavost. Fender Extra Heavy, to mám z Paříže, to jsem tam si koupil nejtvrdší, co tam měli. Antonín je super, teda suprácká sbírka. Ještě něco zajímavého, tady už toho moc není. BB King, to jsem dostal trsátka BB King. Od tchýně. Ne, ty jsem dostal ke kytaře, co jsem si koupil. Jo. To už nemám teď, ale trsátka mi zůstaly. No vidíš to. Zkus je výhodně prodat, Antoníne. No. Jinak už to není, všechno je takový, co se dá dneska všechno koupit už v obchodech. Nic no, tak už je to moc dlouhý, já už to vypínám. If I could give you the burning of the midnight lamp, it really wasn't you, babe. If you get the fall.